to. Tak 2. Paralipomenon 20. Tady je příběh. Známý příběh, který všichni známe určitě. Tady v 2. Paralipomenon, v té 20. kapitole, nebo v 2. knize letopisů, v té 20. kapitole, ten známý příběh, kdy Jošafat jde do boje. A já přečtu úplně začátek, ať jako víme, o kterém tam boji se mluví. A tady se píše, že potom se stalo, po něčem se stalo, že vytáhli Moábci, Amonovci a s nimi někteří z amonských spojenců do války proti Jošafatovi. Takže teď teda přišli oznámit tomu Jošafatovi, že vytáhlo proti tobě veliké množství z krajin za mořem od Aramejců. A tak ještě říkají, jsou z Chazeronu, Tamáru a ještě odeny. Takže jinými slovy, najednou se spolčili jako kdyby kus velikého světa a jdou proti jednomu královi všichni spolu. Se domluvili a teď teda jdeme ho dobít. A Jošafat v 3. verši se říká, Jošafat se dotázal z bázní Hospodina. A vyhlásil po celé zemi v Judsku půst. Judci se shromáždějí a teď jenom budu číslo tu kapitolu, jak to jde. Ale celý ten příběh asi znáte, že potom vlastně, když Jošafat je zbožný, modlí se, dotazuje se Hospodina, co má dělat, vyhlásil taky půst, tak potom já přeskočím tady dolů do kapitoly, do 17. verše přeskočím, jo? A tady, nebo ještě podívejte kam, já to nechci celé číst, přeskočím do... Tady, 14. verš, jo? Takže jsme pořád v té 20. kapitole, začíná to tím, že svět se zbláznil, jo? Jdou všichni, ještě se spolčí, že jdou proti Jošafatovi a početně nebyl žádný vlastně logický, fyzický způsob, že by Jošafat mohl ten boj vyhrát, když proti němu všichni jdou. Tak a od 14. verše. Tu se stoupil uprostřed shromáždění duch Hospodinův na Jachízela, syna Zechariáše, syna Benjáše, syna Jaela, Levice, a ten jim říká. Pozorně naslouchujte všichni judejci, obyvatele Jeruzaléma, i ty, králi Jošafate. Teďka toto vám praví Hospodin. Nebojte se, neděste se toho velikého množství. Boj není váš, ale je boží. Zítra proti nim sestupte, až budou vystupovat do svahu květu. A teď pokračuje dál, říkají ti dále detaily. Takže Bůh jim říká, nebojte se, neděste se, běžte do toho prostě situace a nijak nezlehčujete situaci. On jim neříká, ne, dělej, že se to nestalo, nikdo proti tobě nejde. Neříká, neboj se té situace, postav se proti tomu a běž prostě vstříc tomu, co se tady děje. Tak a teďka 20. verš. Za častého jitra teda vytáhli na Tekoňskou poušť, tam kam je posílal, že mají jít. A když vycházeli, Jošafat se postavil, to je ten král, a říká, slyšte mě, judejci, obyvatele Jeruzaléma, věřte v Hospodina svého Boha a budete nepohnutelní. Prostě nic s váma nehne. Vy věřte, a on neřekl, ten nepřítel prostě bude jiný. Ne, on říká, vy dělejte tohle. Vy věřte v Hospodina, budete nepohnutelní a věřte jeho prorokům a bude vás provázet zdar. Prorok v té době byl vlastně ten, kdo přináší Boží slovo. Takže na dnešní téma by se to dalo říct na dnešní termín. Důvěřujte v Hospodina, budete nepohnutelní a věřte v jeho slovo a bude vás provázet zdar. A dál pokračuje a říká, po poradě s lidem, ten Jošafat rozestavil před Hospodinem zpěváky, aby chválili jeho velobnou svatost. A šli před těmi ozbrojenci a provolávali, chválu vzdejte Hospodinu, jeho milosrdenství je věčné. A ten příběh určitě všichni znáte, že byl veliký boj, jo, přicházejí všechny ty armády proti němu a on před ty vojáky, kteří jsou vyzbrojení a schopní bojovat a ví, jak bojovat, postaví chvály a uctívání. Pojďte sem, zpěváčci, kteří, jo, a tady se postavte a půjdete před tou celou armádou a tohle je to teďka, co nás chce zaměřit. A budete zpívat chválu vzdejte Hospodinu, jeho milosrdenství je věčné. Tady v hebrejštině, v původním jazyce, to slovo milosrdenství, které my vždycky překládáme a ve všech jazycích, se to většinou překládá jako milosrdenství, anebo milostivá láska, milosrdenská láska, je slovo chesed. A to slovo chesed znamená smlouva. Ale je to druh smlouvy a dohody, která je aktivní
a která svazuje dvě skupiny ve vzájemném jako kdyby sloveso, v akčním skutku. Že to není smlouva jako třeba, já nevím, tady je smlouva, já nevím, o koupi auta nebo něco takového. Smlouva o koupi auta, koupil jsem auto, mám ho a jdu pryč. To slovo chesed, ta smlouva, která tady používá, kdekoliv čteme, jeho milosrdenství je věčné a to je ve většině, kdekoliv v Biblii, když je přeloženo, že boží milosrdenství je věčné, tak náš jazyk, český jazyk, anglický jazyk, tam mají třeba mercy nebo prostě nebo loving kindness, taky milostivá něžnota, takové ty překlady, oni neví, jak jinak přeložit to slovo chesed. A to slovo chesed opravdu v hebrejštině znamená nejenom milosrdný vztah, že Bůh je milosrdný k nám, ale je to výraz, který pokryje smlouvu, která je aktivní, kde se to přelevá jak tobě, ty ke mně. A je to svazek, který je neporušitelný a který nemůžeš porušit, i kdybys nechtěl. A například třeba řeknu, když Abraham šel se Sárou a vlastně říkal tenkrát Sáře, musíš tohle pro mě udělat, musíš říkat, že jsi moje žena, tak tam v tom, teda sestra, ne žena, pardon, musíš říct, že jsi moje sestra, aby mě nezabili, tak on doslova, když to je v tom původním jazyce, on vlastně jí říká, kvůli tomu chesed, které spolu máme, ty musíš říct, že jsi moje sestra. A ona v té chvíli, ta Sára, nemohla říct, já ti to neudělám. Protože to je smlouva, která je, ten chesed je smlouva, která spolu k ním patří. Takže oni, ti zpěváci, tady říkají, chválu vzdejte Hospodinu, jeho smlouva, aktivní smlouva, která se neustále prolévá k nám, je věčná. To znamená, on má, a ta smlouva, kterou má ten slovo chesed, to je smluvní závazek, který zavazuje ho, že on se k nám bude určitým způsobem chovat, ale zavazuje nás k tomu taky, že se budeme nějak chovat a v božím zákoně, že pro nás to naše zavázání je, že my mu máme věřit, nic jiného. To řekl Bůh, věřte mu. My mu máme věřit, ale on s tou svojí smlouvou se zavázal, že bude jednat na náš účet, prostě pro nás, že on bude prospěch, ano. Některé ty slova mi někdy vypadnou, jo? Že prostě on bude jednat za nás. On je zavázaný tou smlouvou, že on musí, že on nemůže se tomu v žádném případě vyhnout. A potom, když se ještě dál, tak říká, a v ten čas, kdy se dali do jásotu a chval, vyslal Hospodin zálohy proti Amonovcům a Moabcům i proti hoře Sejru. Takže v té chvíli, kdy oni začali chválit, chvála pojď Hospodinu, ne, že on je milosrdný, ale to ten důvod, proč to se přikládá jako milosrdenství, protože to je vlastně jenom z jeho milosrdenství. On nemusí, ale on to udělal, to smlouvu s námi. Tak v té chvíli, když oni začali vzývat Hospodina o tom jeho chesed, tak v té chvíli on vyslal zálohy proti ním. A potom, když to budete číst dále, co se stalo, tak tady se říká, že já to přečtu klidně, to není to dlouhý, že? Tak potom Amonovci a Moabci se postavili proti nějakým jiným obyvatelům, aby je vyhladili jako klaté. A když pak skončili s obyvateli toho Sýru, proti kterého chtěli, nebo Sejru, kterého chtěli tam nějaký Sejr tam chtěli dobít, tak potom najednou se proti sobě navzájem dali a dobili se do zkázy. A když Judejci konečně došli s tím zpěvem na tu výšinu, vzhledem na tu poušť, teda přišli se dívat na ty boje, co jdou proti ním, proti těm davům, a obrátili se směrem k tomu zhluku, tak spatřili jen mrtvá těla ležící na zemi. Nikdo nevyvázal. Pak přišel Jošafat a jeho lid a pozbírali kořist. Našli tam u těch mrtvých těl množství majetku a vzácné výzbroje. Získali pro sebe tolik, že nemohli ani unést. Kořist sbírali 3 dny, tak byla hojná. Ale to, co chci říkat, je, že oni se k tomu dostali tak, že začali vzývat tu smlouvu, kterou s Bohem mají. Když jsem zahlídla tu Jade, já jsem k ní doběhla a vzala si mi tam byl jakýsi ručník na to hlavu, abych prostě držela jakoukoliv. Já jsem nevěděla, co tam všechno z té kůže padá, ani jestli lepka je rozervená. Já jsem začala volat po chesed, které s Bohem mám.
A já jsem říkala, kvůli, a naštěstí tohle téma jsem probírala vždy v lednu, takže ona o tom ví, potom jsme se o tom bavili a potom já jsem říkala, bože, kvůli tomu chase, který mám s tebou, já tě povolávám, prostě jednej, dělej, co je všechno potřeba dělat, protože já nevím, ale ty to víš. A kvůli té smlouvy, kterou já s ním mám, a já jsem vám vyznala, říkám, moje jediné, co je, že já ti věřím. To je jediný můj akt, který já musím dělat. Já nemám nic, protože často vám nepřítel řekne, no, aby Bůh ti pomohl a podívej, jak se špatně chovala. Vyznala si každý hřích, udělala jsi tohle, neudělala jsi, kolik se zmodlila, kolik si četla Bible. Pravda je taková, na světě nebyl ještě ani jeden jediný člověk, který si zasloužil Boží přízeň. A já nebudu první, ani vy nebudete první. Tak s tím si nedělejme nikdy nějakou starost, že by člověk si řekl, že si něco nezasloužím od Boha. Protože pravda je, nezasloužíme si prd, ani jeden z nás. Takže nějakou zásluhu to vůbec neřeším. Nějakou zásluhu Jade v té chvíli to vůbec neřeším. Jediné, co jsem potřebovala řešit, je, že já mám chesed s Bohem, protože ten chesed ho zavazuje, že on se postará. A to, že on se postará, taky vím tak, já vám ukážu tady Žalm 89, no, že prostě člověk na to, jako to jsou věci, které víme, ale jsou to věci, které člověk někdy odhodí. Žalm 89, tady. O Hospodinově milosrdenství, co jsme říkali, že milosrdenství je? Chesed. O Hospodinově chesed chci zpívat věčně, i vděčně, ale věčně. Svými ústy v známost uvádět tvou věrnost po všechna pokolení. Proto pravím, tvoje milosrdenství, tvoje chesed, je zbudováno na věky. V nebesích si pevně založil svou věrnost. Jak si řekl, uzavřel jsem smlouvu chesed se svým vyvoleným a přísahal jsem Davidovi, potom tady před Davidovi, svému služebníku, že dám, že tvé potomstvo bude na věky stát pevně, já jsem zbudoval tvůj Davidův trůn po všechna pokolení. David tady mluví o té smlouvě, kterou Bůh s ním dal. A když proskočíme dál v tom 89. a žálmu, tak já jenom přeskakuju trošku. On potom tady říká ten žálm 89. Takže začíná s tím, že mu dává chválu za to jeho milosrdenství, za ten chesed, který s ním má a že Bůh mu slíbil, že jeho pokolení bude věčně trvat. 29. verš. Tady už mluví Bůh. Svoje milosrdenství, neboli svůj chesed, mu, Davidovi, zachovám věčně. Věčně dodržím svou smlouvu. Jeho potomstvu dám na věky trvat, jeho trůnu, tomu Davidovi, po všechny dny nebes. A teďka poslouchejte dál. Tady už mluví Bůh o Davidovi a o jeho potomcích. Opustili jeho synové můj zákon, nebudou-li žít podle mých řádů, budou-li má nařízení znesvěcovat, nebudou-li dbát mých přikázání, tak Bůh říká, já strestám jejich nevěrností metlou a ranami jejich nepravosti, ale svoje milosrdenství, svůj chesed, já neodejmu. Bůh říká, protože já nezradím svou věrnost. Já nezesvětím svoji smlouvu a nezměním, co plynulo mizertu. A dále říká Bůh, jednou jsem přísahal na svou svatost, což pak byl lhal Davidovi. Jeho potomstvo potrvá na věky i jeho trůn přede mnou bude jako slunce, pevně bude stát na věky jako měsíc, věrný světek nad oblaky. Co tady vlastně ten celý žalm 89. o čem je, že David to proměnil s Bohem a říká, ty jsi mi slíbil na začátku, že kvůli mojí věrnosti ustanovíš můj trůn a veškeré moje potomstvo. A Bůh sám říká, kvůli tomu chesed, který já s Davidem jsem uzavřel, o jeho potomstvu. I kdyby to jeho potomstvo se chovalo špatně a nevěrně, tak on říká, já je strestám, jinými slovy, budou mít nějaké problémy. Ale svoje milosrdenství já od nich neodejmu. Já je nevyhladím. Je jenom určitá mez, kde budou třeba poškození, nebo kde budou zranění. Ale nebudou vyhladěni, protože Bůh říká, já kvůli sobě držím svoji věrnost.
A to samé je v našem životě. Ono, když se ve Starém zákoně si někde píše, že třeba Bůh je trestal, ono to ani není, že Bůh je trestal. My už v dnešní době víme, že jo, ve které jsme smlouvě. Jestliže my hřešíme, tak tím pádem v tom hříchu, ve kterém žijeme, otvíráme dveře pro nepřítele, že může přijít a může nás napadnout. Taky bydlíme ve světě, který patří do ruka satanu, nepatří nám. Špatné věci se stanou v životě, nehody se nám stanou, pohromy se nám můžou stát, může přijít potopa, můžeme přijít o barák, můžeme přijít o věci, můžeme přijít o té prostě ty návaly nebo útoky, to je to slovo, ty útoky od nepřítele přijdou vždycky, protože my žijeme ve světě, který Satan je bohem tohoto světa. Nikdo nejsme dokonalí, ale závěrem toho všeho je, Bůh říká, kvůli svojí věrnosti já udržím váš chesed. Já vás z toho boje vytáhnu. Když proti vám půjdou ze všech stran, já vás z toho vytáhnu. Kvůli té smlouvy, kterou já s váma mám, já budu jednat na váš účet. Ne tak, že by se vám nikdy nic nestalo špatného, ale tak, že prostě vás v té chvíli vytáhnu z té hrozné situace. A třeba s tou Jade, když to, co se stalo, pes zblbnul, proč, já to řešit nebudu, nevím. Prostě se stalo, že se by přeskočilo, věřím taky, jo, prostě temnota je temnota, ďáblové, démoni jsou všude, ale všude jsou taky i anděle. Nikdo tam nevíme, proč se to stalo se to, ale v té chvíli my máme s Bohem chesed, já jsem věděla, že ona přežije, já jsem věděla, že bude v pořádku, to jsem taky říkala, to jsem prohlašovala a Bůh prostě se projevuje neustále v té její situaci. Že já to vidím, jak se to hojí. Ona vidí, že se to hojí. Přijdou i chvilky, třeba jak dneska ten doktor říká, je tady zadě, ale to nevadí, jenom na vrchu, to se hned všechno spraví. Že prostě, ať už procházíme čímkoliv v našem životě, nikdy to není takové, že Bůh by vás nechal samotné. Ale vždycky je potřeba, i jak David říká, já otevřu svá ústa a budu promlouvat všem dokola, že mám ten chesed, že mám tu smlouvu s Bohem. Další, já jenom teďka projdu pár různých veršů, které jsem si tady sama založila. Žálm 136 třeba. Počkejte, tady mám Žálm 136. Počkejte, 136. Hned tam budu. 135. Podívejte se na to. Každá druhá slovo, každý druhý řádek. Chválu vzejte Hospodinu, protože je dobrý jeho, co milosrdenství je věčné. Ne, jeho chesed je věčný. Chválu vzejte Bohu, jeho chesed je věčný. Chválu vzdejte Pánu, jeho chesed je věčný. Jediný je ten, který koná velké divy. Proč? Protože ten chesed je s ním věčný. To je znovu a znovu se to obmílá dokola a oni to znovu a znovu opakují. Ten známý verš, který známe v Žálm 25. To všichni můžete bez tak citovat z paměti, ale já to přečtu. Žálm 25. 5. Tady 25. 5. Všechny stezky Hospodinovi jsou co? Milosrdenství a věrnost. Takže všechny stezky Hospodinovi jsou chesed a věrnost pro ty, kteří dodržují jeho smlouvu a jeho svědectví. My tím, že jsme znovu zrozeni, my jsme v té smlouvě s Bohem. A ten chesed na každou cestu, kterou se dáte s Bohem, všechny Hospodinovi stezky s námi jsou jeho chesed. Žálm 23. Když táme, že to znáte všichni, Hospodin je můj pastýř, nebude mít nedostatek. Skočte ke konci, prostíráš mi stůl před zraky protivníku, hlavu mi olejem potíráš, kalich mi po okraj plníš a ano, dobrota a milosrdenství. Takže dobrota a nejenom milosrdenství, protože já vždycky, když jsem studovala to milosrdenství, tak jsem to brala jako boží milost, že on mě netrestá, že ty moje debilnoviny, že? Které trpíme, jako které nás napadnou, za to prostě, jak se špatně chováme někdy. A vždycky jsem, nebo dlouho, ne, asi přiznám, jsem žila v takovém tom kruhu, jako kdyby viny, když člověk se zachová nějak špatně, chová se blbě, tak jako víme, že jsme znovu zrozená, jsem spasená, nepřišla jsem o spasení, ale pořád tam bývá takové ty chvilky viny, kdy si člověk připadá, že jako nemám vybíleno, že prostě tady jsem to spackala a možná bych si ani nezasloužila něco. Pravda, nezasloužíme si nic. Ale on tady říká, ano, dobrota a chesed mě provázet budou všemi dny mého žití a do Hospodinova domu se budu vracet do nejdelších časů, nejdelších dnů. A to pořád on to omílá. Žálm 16, nebo 17, Žálm 17. Já těch
No to vlastně, když byste četli žálmy, to je v každém veršu. Žálm 17, verš 6 a 7. K tobě volám, Hospodine, a ty odpovíš mi, Bože, nakloň ke mně ucho, slyš, co říkám. A teďka David, on je odvážný, on mu říká, ukaž divy svého milosrdenství. Jinými slovy říká, ukaž divy svého chesed. Spasiteli těch, kdo před útočníky se k pravici tobě utíkají. Není nic špatného na tom, když doslova se dotazujete a malem vyžadujete po Bohu, aby on ten chesed k vám ne jako propustil nebo zaktivoval. Aby se to projevilo. Ano, tak, aby se to projevilo. Ano, aby se to aktivoval, protože Bůh to po nás chce. Kolikrát Bůh řekl sám, připomeň mi mé slovo, budeme se spolu soudit. To je to, co on říká, připomeň mi moje slovo. Jo, nebo když řekl, kniha tohoto zákona neodejde z tvých úst, to je přísloví 3.3, podíváme se na to. Ano, Jozu 1.8 taky. Ale pojďte se podívat do přísloví 3.3, protože to je taky hodně známé. Přísloví Čičinko. Přísloví 3.3. Můj synu, můj synu, na mé učení nezapomínej, ať tvé srdce příkazy mé dodržuje, prodlouží ti dny a léta života a přidej ti pokoj. 3. verš. Ať tě neopouští milosrdenství a věrnost. Ať tě neopouští chesed a věrnost. Přivaž si je na hrdlo, napiš si je na tabulku svého srdce, tak najdeš milost a uznání v božích očích i lidských. A potom důvěřuji Hospodinu celým svým srdcem, na svoji rozumnost nespoléhej. Když já jsem tu holou lebku viděla, tak v žádném případě jsem nemohla spoléhat na svoji moudrost, na svoje nějaké poznatky, protože co moje moudrost, co mám udělat? Vzít nějakou deku a začít zašívat rukama tu hlavu, co já s tím udělám v té chvíli? No, že? To bych tomu pomohla. No i když já jsem taká blbá, že já bych se snažila Bohu pomáhat. Když jste se divili, jak já se dokážu snažit Bohu pomoct. No, pak mi dojde, že to nejde, že jo. No, ale když se na to člověk dívá, on říká, přivaž si na hrdlo to chesed. Napiš si to na tabulky svého srdce, že když, nejenom, že když je my jsme takový blbí, že někdy, že čekáme až do toho nejhoršího, že někdy, když začneme se Boha dotazovat na pomoc. Ale Bůh on říká, já to chci denně, aby jsme si vyznávali ten chesed, tu smlouvu, kterou máme s Bohem. Protože oni, když šli do toho boje, tak a to nemám, to jsem si vystudoval, to nemám ze svojí vlastní znalosti, tak to, co oni zpívali, bylo Kítov, Kiloam, Chesdo. A ten důvod, proč to není chesed, ale chesdo je, protože v hebrejštině oni mají skloňování tak, jako my v češtině. Aha. Takže chesed je smlouva, chesdo znamená, že on je smluvní. Ono doslova to, co oni zpívali, to Kítov, Kiloam, Chesdo, znamená protože dobrý, protože na věky a jeho milosrdenství smlouva. No, kdybychom to slovně přeložili. Ano, smlouvy držící. Ano, že on je smlouvy držící, že on je ten aktivní té smlouvě. No, takže to, oni se postavili a oni nespívali chválo Hospodinu, protože jeho milosrdenství je věčné, jak my to známe. Oni zpívali Kítov, Kiloam, Chesdo. Když se tohle stalo, Jade, já jsem začala si zpívat Kítov, Kiloam, Chesdo. To je můj Bůh, já ho chválím, protože on je ten, který prostě se zapojí, on to vyřeší, on to spraví, já nevím jak a mně to je jedno. Potom jsem musela, to bylo v sobotu večer se to stalo a v neděli jsem s ní byla a v pondělí já jsem musela jít do Prahy a vrátit to auto. No, a takže máte 5 hodin, zátar asi bylo 6 hodin. Já jsem se modlila a já jsem si vyřvávala Kítov, Kiloam, Chesdo, celou cestu, do toho budu ve všech oblastech, protože najednou se začnou na vás hrnout. Problémy s tím, zahojí se to, nezahojí se to je první. Pak zase, ona tady není pojištěná. Faktury, jak to celé zaplatíme. Letenky jsme museli zrušit, nové letenky. A teď prostě, kde člověk má. Prostě, takže začala jsem to všechno, jsem dodávala Bohu, za těch 6 hodin, než jsem tam dojela, já jsem si to vybrečela s Bohem, já jsem si to probrala, já jsem si to vysmála, protože člověk, pořád jsme lidi.
I když Bůh říká, jestliže se zlobíte, nehřešte. Takže, a často to může být i to řešení, že člověk opomene Hospodina a začne uvažovat sám, jak to může spravit. No. Nebo začne nadávat. A nebo proč se to stalo? Ne, to ne, vůbec ne, absolutně. Já jsem říkala, Bože, ty to máš v rukách. Ty to máš v rukách, ty jsi věděl. No, a brala jsem prostě, Bůh věděl, že tohle se stane, dřív než vůbec Jade z toho mého břucha vylezla ven, než jsem věděla, že já byla těhotná, protože Bůh věděl, že tohle se přesně stane. On věděl úplně všechno dopředu. Protože když se podíváte, to je Žalm 119, věřím, že to je to 119, můj oblíbený žalm, pojďte moje žalmy. A já vám to ukážu. Žalm 119. Ne, to není. Ne, žalm. Ano, že ano, ty jsi to byl, kdo mě utkal, ano, v lůně mé matky, nebo to 139, ano, tady ho mám, ano. To celé. Hospodine, zkoumáš mě a znáš mě, a potom 13. verš. Ty jsi to byl, kdo utvořil mé ledví v životě, mé matky si mě utkal, tobě vzdávám chválu za tvé činy, jež budí bázeň. 15. verš. Tobě nezůstala skryta jediná z mých kostí, když jsem byl v skrytosti tvořen a hnětem v nejhlubších útrobách země. Tvé oči mě viděly v zárodku, všechno bylo zapsáno v tvé knize, dny tak, jak se vytvářely dřív, než jediný z nich nastal. A to jsem probírala s Bohem, já jsem říkala, dřív než ta Jade se vůbec narodila, než jsem věděla, že já jsem těhotná, tak ty si věděl, že to stane, ty už to máš vyřešené. A já jsem říkám, zavři mi hubu, abych neřekla nějakou kravinu. Já budu jenom radši promlouvat to, co ty chceš promlouvám. A když už to došlo na můj, tak už jsem se, já jsem se modlila v jazycích, já jsem se mluvila v angličtině, v tom, ať ona se mnou stojí. A pak jsem se ale modlila věci v češtině, ať ona nemá strach. Ať ona neví, co všechno vidím já. Protože já jsem viděla věci, které ona nevěděla a zbytečně jsem mi nechtěla nahánět strach. A uzavřu to tady tímhle ještě, pojďte se podívat, Izajáš 54, verš 10. Bůh říká, i kdyby ustoupily hory, nebo jinými když je to třesaly se hory, a pohnuly se pahorky, a tam v jednom překladu jsem četla, doslova se hory srovnaly se zemí, moje milosrdenství, můj chesed, od tebe nikdy neodstoupí. A smlouva mého pokoje se nepohne, pravý Hospodin, který má s tebou slitování. A v Lukáši, kdyby nám ještě nestačilo, a člověk ještě, a člověk, který by si říkal, no tak to je v tom starém zákoně a člověk musí nějak taky dodržovat to smlouvu, žít podle toho. Tak, v Lukáši 22, a je to verš 20, pokud věřím. Tady, Lukáš 22 a 20. verš. Tady se říká, nebo začnu od Večeře Páně. Tak. Pak Ježíš vzal chléb, vzdal díky, lámal a dával jim se slovy v tom 19. verši. Toto je mé tělo, které se za vás vydává. Toto čiňte na mou památku. A 20. verš. A právě tak, když bylo po večeři, vzal kalich a řekl, tento kalich je nová smlouva. Hádejte, jaké slovo tam je v tom. Ano. Ano. On říká, tento kalich je nový chesed, který je zapečetěný mou krví, která se za vás proleva. A když si budete číst třeba Židům nebo kdekoliv, tak vidíte, že Ježíš je náš velekněz, který se za nás neustále přimlouvá. Ta jeho krev, která se za nás vylila, nás strčila do toho chesed. Ano. A tak, jak v tom starém zákoně oni museli dodržovat zákony a držet se, aby v tom chesed zůstali, tak náš jediný krok do toho chesed je, uvěříš-li, že Ježíš za tebe zemřel a vstal z mrtvých a vyznáš svým ústy, že Ježíš je Pán, jsi spasen, jsi v chesed. A to je všechno, co my musíme mít. My to máme daleko lepší, než v tom starém zákoně. No, takže nic jiného nepotřebujeme. My v tom chesed jsme. My na to máme plné právo a nic nám toho neodebere.
Vůbec nic v našem životě. A to je to, co prostě mě drželo z Jade, co mě drží pořád, co prostě i Ju drží v té naší smlouvě, co máme s Bohem. A je to pro nás a nemusíme čekat na to nejhorší. Může to být u jakékoliv kravince. Může to být o tom, že člověk potřebuje si něco koupit, potřebuje si rozhodnout ohledně práce třeba, kde pracovat, ohledně, jak vyřešit nějakou situaci v rodině. Ten Bůh za nás jedná neustále a aktivně a nepřestává. Ale na to, aby my jsme v tom postavení byli, my tomu jenom musíme věřit. Ale to pro mě je veliké povzbuzení, že prostě Bůh je se mnou a jeho smlouva se mnou je věčná a je aktivní a jenom já jsem ta, která to může buď zastavit, Bůh to nikdy nezastaví. Ano, já jsem ta, která to může bojkotovat, která se tomu může vyhnout tím, že já tomu nevěřím, že nepovolám potom chesed, protože to už by bylo další zacházení dál, ale démonické síly jsou skutečné. Existují. Když se podíváte v Biblii, jsou případy, že prostě Bůh řekl, já jsem ti už dávno poslal tvoji odpověď, ale bojoval jsem tam a jo? Ano, s králem Týru vlastně, jo, ten anděl tenkrát a přišel a dát slovo a říká, jsem bojoval tam s Týrem, vlastně s temnotou a vlastně Ježíš mluví o tom, že my máme moc nad veškerou sílu nepřítele. To, že jsme věřící a jsme spasení, neznamená, že automaticky veškeré démonické síly a démoni přestanou fungovat. Ne, ty démonické síly jsou všude a budou se snažit ublížit, zastavit přízeň, třeba ať je to v práci, ať je to v rodině, ve vztazích, v čemkoliv jiným. Proto my musíme být aktivní v tom, že budeme vzývat tu chesed, s kterým s Bohem máme, že to je Tito, vtílovám, chesdo. Můj Bůh je věrný, já ho chválím, protože on je věrný v tom svém chesed. Tak to jsem vám dneska chtěla říct, to jsem měla na srdci. To jsem měla na srdci, že Bůh pro nás, pro všechny tu smlouvu má a prostě neodejde od ní. Tak když čtete Bibli, já jsem to teďka začala dělat já, kdekoliv kde čtu milosrdenství, anebo jeho milostivá láska, jeho slitování, tak většinou to všechno je chesed v tom původní. Já už si tam píšu k tomu všechno. To je to jeho milosrdenství. Ne, že se jenom slitovává nad náma, ale že on aktivně nám pomáhá a aktivně se nás bojuje. A to je to úžasné, přesně.